Nejprve se pohodlně usadíme, tak aby naše páteř byla narovnaná a měli jsme zavřené nebo přivřené oči. Zkusme vnímat náš dech. Nádech. A výdech. Můžeme se podívat, jak náš dech pracuje v těle. Jak se s každým nádechem zvětšuje objem našeho hrudníku nebo břicha. A jak se tento objem zmenšuje s každým výdechem. Stejně tak můžeme vnímat, jak každý nádech i výdech jemně vzduchem hladí naše nosní dutiny nebo rty. A můžeme vnímat, jak do nás každým nádechem vchází nová svěžest, která obnovuje naše tělo i mysl. A stejně tak, jak z nás s každým výdechem odchází všechno staré a těžké. A můžeme tento proces podpořit jednoduchou vizualizací a představit si, jak do nás každým nádechem vchází lehká a jemná stříbrná pára, která nás ještě více osvěžuje. A s každým výdechem z nás odchází těžký černý kouř, který odnáší veškeré napětí, stres a únavu. V závěru cvičení můžeme pozorovat náš nádech i výdech, aniž bychom do něj jakkoliv zasahovali. Naše tělo totiž dýchá samo a nevyžaduje žádnou kontrolu. Zkusme tedy zůstat pouze tichým svědkem našeho dechu a užívat si přítomný okamžik.